projekt Life Well mě velmi, velmi oslovil. Vlastně zpočátku jsem si nebyla jistá, jestli do projektu nastoupit, jestli to území řešit, protože jsem ho moc neznala. Ale když jsem se do té krajiny vydala a 5 dnů jsem tam chodila, tak mě ta krajina neskutečně oslovila a vracím se tam velmi, velmi ráda. A jsem velmi ráda, že jsem se mohla do projektu zapojit a obcím pomoct s tím navrhovat řešení, která jim v území pomůžou. Ta dnešní přednáška byla právě na téma řešení adaptace území, sídel, krajiny na změnu klimatu. V rámci projektu jsem navrhla například zrevitalizovat část svodnice, kdybychom chtěli dopřát vodě se v území rozlít, v částech, kde vlastní pozemky obec a je možné tu vodu do té krajiny rozlít. A navrhujeme také výsadby stromů, keřů, ale i meze. A důležitou součástí projektu je inventarizace stávajících dřevin podél cesty a snaha se o ně postarat tak, aby nám v území vydrželi. Není to zaměřené jenom jako na nové věci, ale postarání se o tom hodnotné, co v krajině máme. V Česku máme tisíce obcí, desítky tisíc zemědělců, takže bude důležité, aby stát postupem času od toho kroku A, ve kterém jsem právě teď, došel ke kroku B, kdy takové pilotní projekty začne plošně rozšiřovat napříč republikou a bude možné, aby se do nich zapojovaly prakticky kterékoliv obce budou mít zájem. Odborná veřejnost většinou je edukovaná na jiných platformách, ale tyto akce, které cílí na, zejména na zástupce samospráv, případně na nějakou laickou veřejnost, včetně třeba nějakých spolků a nějakých sdružení zájmových, tak má ten obrovský význam v tom, že velice strukturovaně a intenzivně edukuje ta laická veřejnost, včetně teda právě hlavně politických zástupců obcí, nemá moc možností, takže to přispívá k edukaci a k uvědomění, že ty problémy existují a že je potřeba je řešit. A na to už jsou potom odborníci, kteří to reálně řeší, ale to povědomí o těch věcech umožňuje, aby ti odborníci byli vyhledáni, byli poptáni a už jim byla dána do ruky ta možnost ty věci řešit. Doufám, že si odsud odneseme příklady dobré praxe, inspiraci, načerpáme i kontakty na odborníky a budeme moci realizovat tyto krásné záměry u nás v katastrech našich obcí.